Když Přemyslovci vymřeli po meči, začaly být v zemi nepokoje a boje o trůn. Nastupuje na trůn Jan Lucemburský s Eliškou Přemyslovnou. Eliška Přemyslovna byla Václava III. Sestra. Tak jsme se tu sešli, abychom spojili Elišku Přemyslovnu a Jana Lucemburského. Eliško Přemyslovna, bereš si Jana Lucemburského za svého manžela? Ano. Jane Lucemburský, bereš si Elišku Přemyslovnu za svou ženu? Ano. Tímto vás prohlašuji za muže a ženu. Můžete se políbit. Jan v české zemi moc nepobýval, ani nerozuměl českému jazyku. Bojoval v Evropě o nová území. Jan Lucemburský se vracel do Čech jenom pro peníze a bral si ty peníze u české šlechty. Eliška Přemyslovna a Jan Lucemburský měli syna Václava. Ten od 7 let vyrůstal na dvoře u svého strýce Karla ve Francii. Mám to stopnout. Jde. Teď, Václave, budeš tady u mě bydlet a budu tě učit číst a psát a budu tě učit budu tě učit jazykům slovensky, anglicky, německy, polsky a maďarsky. Hello. Hello. He is happy. Yes, I do. She is angry. No, I can. Špatně. Tam má být. Ty jsi řekla špatně dvě ty odpovědi. Ty jsi řekla yes I do a no I can. Can. A to je špatně. To je špatně. Tak. Už jsi dospělý a tvoje matka mi poslala zprávu, že musíme jet do české země, že tvůj otec zemřel. Ano, proč to válíte po té trampolíně? Co? Ty seš špatnotar, já jsem ti říkal, že to na ní nemá. Jedeme, hija! Druž se! Zlejkuj! Ja! Ja! Po dlouhé cestě už tam byli. Tak, Václave, teď tě jdu předat tvé mamce.
No, tady udělejte Karlštejn, chrám svatého Víta, přes Vltavu Karlov most, Karlovu univerzitu a až umřu, nechte zachovat Karlovy klenoty. Je to jasné? Aňo, náš moudrý králi, budeme ti říkat otec vlasti. Ano, a jsem Karel IV. Ano, Karel IV. Vy jste se přejmenoval a proč? Přijal jsem jméno po svém strýčkovi Karlovi. Aha. Karel IV. Ano, Zabiju tě! umírám. Křič. Karel IV. Umřel a umřel. Tohle byla pověst o Karlu IV., který umřel A nastupuje na trůn jeho syn Václav a po něm Václav IV. A po něm Zikmund Lucemburský. Tran, tarara, ta, ta,